se řídící stroj, jak to vypadá, když je rozštolovaný, co s tím dělat a o tom, jak se páře overlock a jak nejsnáz vlastně vypárat normální rovný šití. Ahoj, jsem Daniela, jsem Danuška Krejčová a jdu kurzy šití Praze, mimo jiný. Začneme overlockem. Jsem tady ušila vlastně kus, tak jak by ten steh vlastně měl vypadat. Já to dám takhle proti tomu bílému, snad to bude vidět. Tohle je líc a vlastně takhle vypadá rub. Jo. Ty domácí stroje, oni jsou trošku zajímavý, takže to seštelování tam je fakt těžký. Když se to takhle dá od sebe, tak vidíte, že ten steh je vlastně pevnej. Jo. Takže takhle vlastně nějak by měl vypadat overlockový steh. Jo, celá ta látka by měla být prostě v tom overlocku krásně, by to mělo být prostě celý zabalený v tom stehu. A když se podíváme vlastně na to nastavení, tak na každém overlocku tam jsou zvýrazněné čísla, tady je to 3, 4, 5, které jsou doporučené z továrny na nastavení. Tady je taková vlastně čárka a vidíte, že já to mám vlastně, tady je to doporučení 3, 4, 5, já to mám na osmičce skoro. Tady to mám 5,5, tady to mám 6 a něco, tady dokonce úplně jakoby max. Jo? Takže to tovární nastavení, nevím, jak je to u jiných, prostě u tohohle je to takhle. A já teď vám ukážu, co to vlastně dělá, když se povolej vlastně ty nitě, co jdou do jehel. To znamená horní nitě. A už jdu takhle na druhé straně. A vlastně uvidíte to, protože tam vlastně jsou obě dvě. Já to takhle natáhnu, aby to bylo vidět. Takže vlastně vidíte, že ono to vlastně smyčkuje. Tady vlastně jsou ty povolené nitě, takže takhle to vypadá, když jsou povolené nitě, které jdou do jehel. Prosím vás, jo? Takže jako ten rozdíl je prostě vidět a já to ještě zkusím takhle teda otočit. Pak to vlastně dělá tohle. Jo, ten steh prostě není pevnej. Takže utáhnout prostě tyhle ty nitě, co jdou do jehel. Jo? Já je zase vlastně utáhnu. A ukážu vám, co to vlastně udělá, když jsou povoleny ty spodní. Nejdřív vlastně ta jedna, to znamená ta třetí a čtvrtá. Takže já povolím tu třetí. V našem případě je to fialová. Povolím. Tak jako z lícu to tak nějak jako vypadá, že by to mohlo být, ale já to otočím na rub a vlastně vidíte, jak vlastně oproti, jo, že to vlastně přetahuje do rubu, ta fialová něč se vlastně přetahuje do rubu, protože je hodně povolená. To znamená utáhnout vlastně tu třetí. A teď povolíme tu spodní. Úplně tu nejspodnější. Tak. Povolila jsem spodní. Je to trošku extrém. Jo, takže takhle vlastně to vypadá, když se povolí ta spodní. Tohle je líc. Tohle furt je vlastně líc. Vidíte, že to je prostě strašný. A tohle je rub. Tohle vlastně je rub. Takže pokud vám to dělá tohle, tak se utahuje vlastně ta spodní niť. A já tady ušiju ještě něco normálně. Tak. A teď. Jak se overlock páře? Buď máte dvě možnosti, jsou dvě možnosti, buď to prostě takhle páráčkem prostě prostřiháváte, což je prostě šílený. Já to neumím, takže to nebudu ukazovat, ale ukážu vám, jak to vypadá jednoduše.
Tady to máme. Jsme na lícu. Jsme na lícu. Pravá horní niť, levá horní niť. Vezmete tu pravou, takhle ji vlastně podeberete tím páráčkem a normálně takhle se vyndá. Celá se vlastně vyndá. Teď se vezme ta levá horní. Zase se to vlastně takhle vlastně podebere. Opět se vyndá. A ten overlock se vám normálně pustí. Takže takhle vlastně je to jednoduchý. Takže párání overlocku takhle snadně to jde. Je to prostě strašně jednoduchý. Takže tohle je overlock. Přesuneme se na normální stroj. Já jsem dneska zvolila domácí stroje. A jsem z toho trochu na nervy. Protože hned, jak jsem si k tomu sedla, tak to nešije. Tak. Takže tohle je normální jánové. Takže ten normální steh. Já mám horní vlastně červenou, spodní je zelená. Zase vypadá takhle vlastně vypadá jakoby steh rovnostech, pokud je v pořádku. Pokud je to v pořádku, vypadá to takhle. Jo, takže prostě takhle. Jo. Já teď povolím horní niť, abyste vlastně viděli, co to dělá. Takže povolíme. A v podstatě dělá to tu samý, co u toho overlocku. Vidíte to, prostě ta červená provazuje a ten steh jakoby není pevnej. Jo, takže pokud to dělá tohle, můžeme tam dát ještě trošku extrém. Jo, takže takhle, je to, doufám, že to je vidět. Jo, takhle to vlastně úplně prostě, je to takhle volný. Jo, prostě takhle. Jo, takže pokud to dělá tohle, ta červená je vrchní. To znamená, pokud vám ta vrchní provazuje do spodu, tak se utahuje ta vrchní niť. Tady na každém stroji je to kolečko, takže tady někde by to mělo být. Bývá to většinou, tady to tovární nastavení většinou je dobrý. Je to kolem prostě 4-5. Každý stroj to má jinak, prosím vás, jo? Každý materiál to má jinak. Tak, a já vám teď ukážu. Tady mu šroubovák. Co to dělá, když se povolí spodní? Já mám teda stroje s CB chapačema a tady je vlastně takovejhle šroubek. A tím šroubkem se vlastně utahuje a povoluje spodní niť. Takže já jsem to teď povolila. Myslím si, že dost. I to tak, jak vypadá. Tak uvidíme. Tak povolila jsem to sice dost, ale ono to tam asi nebude moc vidět, takže já to ještě povolím. Ty se moc často nepovolují.
vykloktanej, tak je vlastně povolený. Ale já jsem to povolila opravdu hodně a jako extrém to není. Ale prostě ten stech není tak jako hezky vázaný. Jo. Takže pokud vám je nahoře vlastně, ve spodu to je normální. Jo, ta spodní je prostě normální, ale vlastně je vidět vlastně nahoře, vlastně na lícu. Tak se vlastně, ukážu to ještě jednou, tady je ten šroubek, takže se prostě utáhne. Utáhne se. Teď si to sešijem a pak si to vypářem. Zase jsou jakoby dva druhy párání. Klasicky vezme se páráček. Takhle vlastně, když to dám takhle, tak se dá vlastně mezi ten stech tou kuličkou jakoby dolů a normálně se to takhle vypáře. Takhle. Prostě se to vypáře. Problém je, že vám tam zůstanou prostě tyhle ty nitě, který musíte vytahat. Jo? Takže vlastně se páře tak, že se jeme spodní niť, vytáhne se, ono vám to povolí, vezme se ta vrchní a vytáhne se ta vrchní. A ono to vlastně opět, celý to prostě se povolí a máte to vypáraný a už tam vlastně nemusíte obírat tyhle ty malinkatý nitě. Prostě rovnou si to z toho vytáhnete a je to hotový. Jo, prosím vás, ještě teda jeden způsob, jak párat, ale to jako já úplně nedoporučuju. Ještě samozřejmě se to dá jako vypárat takhle. Jo. Ale zase vám tam zbydou ty nitě a tu látku vlastně můžete roztrhnout. Takže takhle, seštelování strojů ještě, když stroj mažete, tak se v podstatě maže tam, kde se to hejbe. Tam, kde se vlastně ten stroj hejbe, tak se vlastně dá jakoby kapka voleje. Tady se vlastně hejbe ten chapáč. To samé vlastně je u overlocku. Jo. Tam, kde se to vlastně hejbe, vlastně v těch kloubech, tak tam stačí dát kapku oleje. Takže tolik vlastně k šicím strojům párání. Doufám, že vám to něco přineslo a mějte se hezky.